Modelová železnice v Kurtrátenu, originálním názvem Eisenbahn Velten im Kurtrátenu, se nachází v saském Švýcarsku, pár minut jízdy autem od Pirmy nebo vlakem z Děčína. Jelikož se tu nedá platit platební kartou, doporučuji sebou mít hotovost. Vstupné tu stojí pro dospělého 8 euro a pro děti od 6 let 5 euro. Pro děti do 6 let je vstupné za euro 50. Také je tu možnost rodinné vstupenky pro dva dospělé a dvě děti. Ta pak vyjde na 19 euro. Železnice se zaměřuje na historii železnice a najdete zde staré i nové modely souprav. U několika exponátů je dokonce tlačítko, díky kterému můžete vyvolat akci, jako je například zapnutí hasičské stříkačky či odjezd vlaku ze stanice. Modelová železnice v Kurtrátenu je považovaná za největší zahradní železnici na světě. Její trať má 4 km. V areálu se nachází také penzion s občerstvením. V blízkosti také stojí za návštěvou Bastaj, kterou jsme si již ukazovali, a můžete ji najít na mém kanálu. Více informací naleznete také na webu, který najdete v popisku videa. Next level.